Letiště. Tady začínají a končí cesty za tenisem. Hanku tu už vítá i malý Vilda v rodě třetí. Návraty z velkých tenisových turnajů jsou plné dojmů. Co říci dřív? O svých mečbolech nebo o forehandech soupeřek? Mnoho lidí toho hodně závidí sportovcům. Cesty do zahraničí, volnější režim dne, slávu, popularitu a já nevím, co ještě. Přitom snad v žádné lidské činnosti není úspěch tak závislý na vlastních schopnostech, sportovním asketismu, pevné vůli a pochopitelně stálém zdraví. Věčné cestování patří nerozlučně ke sportu. A křižovatky sportovních cest se někdy neuvěřitelně setkávají. V Melbourne na olympijském stadionu, kde před 25 lety startoval její táta, hraje dnes Hanka. Kdyby nebylo vlhko, kdyby bylo normálně sluníčko a tak ty míče se tak nenasáknou. Tak si myslím, ten švihovej tenis chce, si myslím, přece má víc pružný. To? Hanka má talent a houževnatost po tátovi. O vítězství umí bojovat. Každým míčkem můžeš být blíž vítězství nebo prohře, tak jako na stovce, když dobře odstartuješ, anebo když ztratíš v zatáčce dvoustovky. Každý máme svou olympiádu, svůj Wimbledon, své prohry i vítězství. Je dobré mít onu mandlíkovskou chuť vyhrát.